OK, že čau lidi, já jsem Kuča. Já jsem Cezume. A my vás vítáme. U dalšího videa z Minecraftu. Dneska je to další díl z Lucky bloků a dneska jsme opět na téhle mapě, kde se odehráváme vlastně jako v této sérii. Místo činu. Kde za každý vlastně vyhraný díl jeden z nás dostane vlaječku. Minulej díl byla... A jo, vlaječky a jo, kámo. Minulej díl byla remíza. A ten předminulej, kde Cezume vypadlo brnění, který mu dalo kráty, vyhrál on. Takže je to 2-1 pro Cezemena, tady vidíte vlaječky. Takže vlastně si můžu dovolit prohrát, proto bude vypadat na ústě, že? Cezemen pochopitelně zelená vlajka, protože má zelený skin, já modrá, jak jinak. Každopádně, jestli chcete další díl z Lucky bloků, dejte určitě like. Jsem prostě co najít lajku, co umíte, prostě jako vždycky chápeme to. Na minulém videu bylo hodně lajků, takže za což děkujeme. I hodně slednutí a psali se tam komentáře prostě typu, že vás to baví, za což jsme rádi. Takže tady máme další díl a jdeme asi bez zbytečného zdržování. Jo, šel na to. Dneska to bude... Jako je tady dost Lucky bloků, dost prostě, lačí, který kolik se Lucky bloků dáme proti sobě dneska? Já dám 20, OK. No, jo, to stačí. A dneska vlastně OP. Můžeme losovat tak dlouho, dokud ti prostě nepadne 20 Lucky bloků. Já začnu teda, vylosuju rovnou 20, jo. Jo. Už to jsou hodně. A máme tady dneska totální mix všech Lucky bloků, takže... Jinak nesmíš mačka dvakrát na jedno místo dáme, jo, co jen tak jako... Jo, jo, určitě. OK, další. Já se to spočíte, ale potom, že? Ale jednou ti padne vždycky 5, takže jakoby 4x. Čtyřikrát. OK, tak třeba semle, ještě doufám, že jsem ten máč, dobrý. Jo, to je dobrý. A ještě semle, počkej, teď aby jsem se nespat, OK. Kam já se asi spadl? No, to je asi celkem jedno, lidi to úplně jedno, jo. Jo, tak já se stejně nepadl tak... Ale bys neklikl jako na místo třeba 4x. Doufám, že jsem neklik semle. Kámo, já mám fakt sklerózu. Já musím, a to musíš klikat tak, aby to vyš... No, máš, ale počkej, já, 10, 15... Máš od každého něco, aspoň. 15, hele, asi to mám přesně. 4, 5, jo, mám jich přesně, můžeš ty, CZ. Tak já jdu na to, jo. 10, 15, wow, OK, mám to. Wow. Jo, jinak když jakoby čtyřikrát klikni, ale nesmíš klikat do rohu, protože tam víš co, tam ti... Nebo jako můžeš, ale tam ti jich padne mín, že jo. Jsem si zvědavý, jaký ti padnou, co znamená? Třeba tady. Okay, no kámo, to? Každopádně mám, kolik máš druhů? Já mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 druhů, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 druhů. Máš o dva víc jak já. To je jo, já mám i ten základní Lucky block. No takže bych šel na to. Hele, asi, no. Nemáš máš základní Lucky block, ten stejně. Nemáš nějaký Lucky block, kde máš třeba velký štěstí, protože tady byly i Lucky bloky, kde máš potom jakoby... Ne, všude nula, kámo. Třeba luck plus 80, tady jste mohli vidět. Luck a kolik plus máš ty? 100, luck plus 100. A ty já ho máš? Nula, no. Já taky no. Okay, no. Já jdu teda rozmístit moje Lucky bloku, já začnu dneska s vybíráním já. OK, já jsem ready. Každopádně pravidla, můžeme používat věci, které padnou pouze z Lucky bloku. Takže pokud vám padnou diamanty, nepadne vám crafting table, tak si bohužel nic vykrafit. Máte smůlu. Kámo, ty jsi to rozdělal už, já dám. Prosím weather clear, ono asi z toho padnul déšť, jako, pokud to chápu dobře. OK. Kámo, co to je? Co to je? Tě padá nějaká hvězda? No, počkej, já si sem hodím chestu, jo, nějakou, jenom pro jistotu. Jo, jsem, jo. Nějaký chesty tady. Si to hodím takhle, tady abych to mohl dávat cestou, jo. Jo. OK, lidi, hodíčka. Držte mi palce, jestli se zase mi zase padne nějaký OP brnění, který mu dá kreativ, tak se zabiju. Kámo, co to je, tady to? Vlaječky. To jsou jenom vlaječky, já jsem myslel, že to je jako... OK! Ukaž to. Počkej, kámo, to bude nějaký dobrý, počkej, bacha. Vystřel s tím. Počkej, to bude, jako to je něco... Aha. Jo, tak, to je krumpáč. Jo, to je krumpáč, no. Já jsem čekal, že to bude střed nějaký... Počkej, point jako když kliknu... Jo, on je to motička zároveň, jako. Nebo, aha. No, to by se hodil, tak jo, každopádně asi to lze použít jako zbraň, ale nějak OP to neví. O, boty, kámo, ty jsou dobrý. Jo, kámo, všechno, třeba torc 20 a takhle, no, to je dobrý. Jo, kámo, vem si, že když tobě padne nějaký silný meč a ty mě praštíš, tak se stejně zabiješ taky o ty boty. No právě, jakoby. No. To je docela dobrý, já vem, no. To je docela OP, ne? Ten torc mi přijde, o ne! Kámo, ty netopíři! S těma lektvarama útočí na mě. A jo, ne, vidíte, že ten dobrý. Kámo, zabiju. Mrtvá. OK. No jak se prostě vajzdu. Dokonce. Hele, insta heal, ten se hodí. No kámo, já mám fakt jako shit věci. Zatím máš, není to tak špatný. Je to, nice. Ukaž to. Kámo. Ukaž to. Fire aspect 1, 2, 3, 4, 5. Fire aspect 50. Cože? Cože? Tam máš... jaký to má damage? Koukej, no damage jakoby žádný, ale máš tam 5x, kdy to je blaze rod klasický. A máš proč si to házíš, dáme máš česku. Fire aspect, koukni se na to.
Jak tady mám víc těch čestek. A jo, od a jo. No ale to se nestakuje, ale myslím, no, že jo. Já doufám, že jo právě. Já to zabiju. Pomoc. Okej, co se jmenuje za kraj? To je jak, když si tam necháš v tom. Ojojoj, tohle, no to je ten granát, ale ten je takový nic moc. Jako ukáž, jak vypadá, to nějaký boko, kámo. Co to je, no, tady to? Co to je orby, to taky dělá, blbý. To je nic. No káva, fakt já nemám žádný meč nebo něco dobrýho. To je dobrý. Teď ty astralaky bloky, který jsou podle mě jako hodně dobrý, mám je rád. No, tak je nemám rád, už je nemám rád, kámo. Už je nemám rád. Ale by to nezabilo ani. Jo, to je dobře. OK, no, za chvíli mi dojde jídlo, počkej, se hodím toho. Hodím prosím tě stejky. Jo. No konečně nějaký brnění. Stejky si nezasloužíš, nemáš chleba. Kámo, ale vem si, že počím mě už chybí jenom, cože, jenom 4 lucky bloky. No, vem si, že jo. Super, no. Mi padla moje hlava, no, to je krása. A já jsem enchantovaná. Máš větší hlavu. A jo. Hele lidi, napište, kolik lucky bloků chcete příště, abych klidně dal vodost víc jako proti sobě. Jo, to by to bylo zajímavý. Že těch 20-20 jsme už měli. No kámo, mě fakt padlo nic. Mně nepadlo nic dneska. Defender of Universe, no. Kámo, to jo, tak já nevím. Kámo, má jako hodně životu tohle, ten já do něho bouchám tady tím mečem. No jo, no, ale tak jako, co je tohle? Mně nepadly nějaký dobrý věci. Taký klasický, jako nic moc. Každopádně, co ze mě můžeš na to jít ty. A já doufám, že nebudeš mít dneska vlaječku zase. Já doufám, že jo, protože to by vypadalo hustě. Kámo, mohu je zachránit ten horc. Hele, příště dáme, kámo. 40 proti 40, uvidíme. Asi jo, asi jsem nebo mohl. Nebo 50 proti nebo 50. Nebo ať si lidi napíšou, hodně napište. Napište lidi do komentářů, ale ne, jo, nepište nějaký jako extra velký čísla, protože to by se tady byly do nekonečna. Takže nějaký rozumný čísla, kolik chcete, a jestli chcete kombinaci lucky bloku nebo jeden druh, necháme to na vás. Můžu? OK, co se jmenuje, doufám, že ti nic nepadne. Doufám, oh! No ty vole, to je hrozný. Co se jmenuje, ty jsi lakr, dávej si věc. Já si prosím Česku děkuju. Tak. Jinak co se jmenuje dobrý? Já boty, ty máš fakt nějaký štěstí. Jako tohle jsou jaký lucky bloky? Lava se hodí. Snake lucky bloky. Ty snake lucky bloky podle mě nejsou nějak extra dobrý, třeba popravdě. Ale jako asi ne, no moc. Jako, to se taky máš hodí. Máš štěstí vedle, jo, mimochodem. A já si to chtěl zjistit do jedný. OK, tak si to nedávej, tak si to nedávej. Ne, jaká to byla postupně, to je jedno. OK. Ty už mám. Já nevím co, ty asi nic nedělej. No, to asi nic nedělají, ale tak máme aspoň, že? Oh, demo to je blok, no. Ten je k ničemu. Jakoby ne, no, když nebudeš mít crafting. Okej. Ne, mám radost, to znamená, že máš smůlu docela. No. Oh, co to je? Kámo, zdrhej! Tak je zhop? To je docela creepy. Jo, počkej, to zabiju jednoho a oni spadnou, aha, tak počkej, já dám peaceful, to bude lepší. Ježišmarja. Kámo, co? Představ si, že by to bylo v normálním Minecraftu, tohle nějaký boss takový. Ne asi. Ou! No, a no. Prohrál jsem, ne? Kus, hele, koukej. Kolik meč? No, to si děláš srandu. Kolik tam má, 10 000 nebo kolik tam má. O, rybičky zlatý dělají něco? Kámo, a z čeho ti vypadlo? To byl jaký lucky block? To byl future lucky block. To jsou ty fialový, to jsou ty fialový. No to jsou future lucky blocky, no. Ty jsou hodně dobrý. Oh. A to se taky hodí, každopádně. Je to lítající nebo ne lidi? Koukám se. Ne. Jo, máš lítající brnění. Aaaa! Tak to rypá tyhle. Mně se líbá. Kámo, ale ty máš hrozný štěstí teďkon. Mně prostě nic nepadá. To je jaká? Zlatonka? Kámo, čů? To je zlatonka z Harryho Pottera, ne? Co byla dělá? Já nevím. Rozbaluj. Kámo, to je dobrá, to si nechám. Koukni se na ní. Aha, 10, jo to tě healuje. To je dobrý. Ne, to je asi k ničemu, tady to co? No, jako jo. Co je tohle za bloky? Iž bloky se hodí, tak no, to jako bloky se hodí, no. Ty si vem, ať nějaký hodím sem. Oh. Ty vole. Oh. Vem si to, kučo. Ukáž, vem co to je? A koukej. No to si děláš srandu. Kde si game otevla? Ach jo. No, oh. To prohrál. Co se ty máš fakt nějaký štěstí, vem si to. To je lucky zlání, nechci, tady to si nech. No, OK, no, já si jdu teda vzít svoje věci. Oh, a jdu se připravit na fakt proti Cezemanovi. Popravdě dneska začnu mám nějakou smůlu. Jako Cezemana, já nevím, doufám, že se příště otočí a začnu vyhrávat já. Lidi, pokud se neviděli minulý díl, tak se určitě koukněte, v popisku máte odkazy na ty minulý díly. Já se jdu už připravit na Cezemana. Hele, ale já taky můžu lítat, kámo, já mám taky lítající brnění, tak to vyrovná moje šance, jo. Pak máš lítající. Jo, mám, no. Tak já se bude boj ve vzduchu, ty jo. To bude asi souboj ve vzduchu, no.
Já si jdu upravit nějaký věci, Fire Aspect, to bude lepší ten Fire Aspect 10. No, nedrstá, jako nemám nic potřebný, no možná bloky. OK, a my se jdeme teda připravit a jdeme na souboj. OK, co se jmenuje, jsi ready? Jo. OK, můžeme na to jít teda. Okay. Počkej, já tady rubu ještě tady to. Nemáš krumpáč, co? Nemám, ty máš? Oh! Kámo, dneska bude zajímavý. Kámo, jeden hit a seš mrtvej. To si nemyslím. Kámo, ty jsi srabák, já se ti schovám tady, hezky. Nic jsem jak dlouho budu hořet. Kámo, prostě to je hustý jak boba. Pojď sem. Ale já to přežil. Cože? Mě praskl ty brdění! Ty jsi mě prasknul! Ne! Kámo, cože? Cože? Neutíkej ty srabe! Kámo, cože? Cože? Jen skor! Kámo, mě praskl ty brnění! Kde jsi, kámo? Že ty mě vidíš? Kde jsi zmizel? Kde jsi? Ty vole, ne! Kámo, tak to jsem asi nevyhrál. A zabilo tě to? Ne, já jsem tady ve vzduchu. Aha, ne. Ty že furt žiješ. To si děláš srandu. No! Umřeji kámo, ty už. Jsi praskl ty brnění, ne! Jedním hitem, kámo, jedním hitem. Ty jsi prostě jedním hitem zprasknul ty brnění. Jo, to já si děláš ty jsi prostě zprával, jestli jsi to nevedu. OK, no tak dneska jsem fakt docela prohrál. Mlačko je moje! Dneska to bylo docela rychlý video, podle mě. Tyjo, lidi, příště dáme fakt těch 50 lucky bloků proti 50. Máte se na co těšit, aby bylo vidět, že... aby byla prostě větší šance i na to, že padnou jakoby víc věcí v obou. Já ale si jdu každopádně udělat asi... Každopádně, cože? Já si jdu udělat asi vlajčku, no, to už mi dělat. Asi udělej mi teď, děkuju. Já jsem hodnej na to znamená. Nys prohrál. Kámo, ale to jsem fakt dneska prohrál hrozně rychle. Koukej, co to se mnou dělá, hele. Já myslel, že ty zabije ten granát aspoň. A to jsem čekal, no, když ti padlo takovýhle dobrý brnění. Jako 3-1, stýce kouče, stýce. No 3-1 to je hodně, no, to si na žádný sérii dvou tolik nevyhrával. Nevyhrával, no. Tyjo, co znamená už 3 vlaječky, no. No, příště bude čtvrtá, věřím tomu. Ty vole, to je tohle docela potupný, jo, takový. Kovalčku mi udělej tak. OK, no. Ne, tak nesmí se to stydět, jo. To bylo pro dnešní video všechno. Příště fakt se znamená navrhu fakt 50 lucky bloků. 50 proti 50. No asi jako s tím souhlasím s tím. Nebo podle toho, co napíšou lidi, takže máte se na co těšit. A příště to bude teda dost větší řezba. Dneska to bylo fakt rychlý, jak jsem měli prostě nevyrovnaný ty věci. Jo, jak máš ty lítající, tak ono to všechno se strašně ulehčí. Právě no. Hlavně lidi, ještě jednou říkám, ty lucky bloky jsou prostě hrozně o štěstí. Že někdy ten díl může být hrozně krátký. A hlavně o skillu to je. A někdy prostě zase hrozně dlouhý, protože když nám padnou v obou nějakým hrozně silný věci, tak se prostě jen tak nezabijeme, no. Každopádně to bude všechno. Nula. Budeme rádi za like, nezapomeňte dát odběr a zvoneček, jestli chcete další videa. A my se s vámi loučíme a mějte se a ahoj! Pus.